Po nečekaném ústupu nepřítele družina zjišťuje, že do města tajně pronikla skupina prokletých. Prokletých, kteří by neměli být schopní samostatně přemýšlet. Sledujete třetí díl kampaně Nový nepřítel. Záchraně města, dočasný, tak odpočíváte, Kirel se pomodlil sám sobě v tuhle chvíli, Borgaš. Takový narcis, o, Kireli, o, mocný já. Tak já to řeknu, tak. Dej mi více síly. Ne, to tam ne, to dobře, to tam ne, to tam ne. Po odpočinku sedíte v té ulici, ve které jste zůstali a teď máte možnost si říct, co máte v plánu dělat, protože přece jenom utíká vám nějaká skupina do města, něco mají v plánu a vy prozatím nevíte co. Ty, pojď sem, pojď sem! Ten to přibyl za tím kapitánem, ten voják, co mu řekl, že tam je. Ano! Kde naposledy jsi viděl, nebo viděli jste ty, co říkáte? No já ne, nějaký lidi na náměstí je viděli. Na náměstí. No. Kde je viděli? Kam no, oni nejdřív viděli, když překročili tu řeku, to byly nějaký lidi, které... Zkrat to, kde naposledy jste je viděli? Naposled kousek od divadla, myslím. Výborně, pokračuj. Zemí divadlu. A jde. Jo, určitě. Mám mu tak 16, můžu. To je jedno, už má nějakou zodpovědnost. Já mám na holky, takže v pohodě. Rozumím. Jdem. Tyjo, chlapi, tušíte, co by tu mohli jako hledat? Zatím unášeli lidi. Je možné, že chcou unést někoho... Důležitého. Každopádně bychom měli jít. Jdeme, to, ty vole, říkáme, to si říkáme za chůze, určitě. Mám plán, jak ji najdem. Jaký máš plán? Moje sekera pozná tady ty... Prokleté. Akorát jim budu muset trochu pomoct. Budete mi muset věřit, trošku. Teď ti věříme, ty bláho. Tak tedy veď. Dobrá, dorážíte, jdete skrz město, směrem k divadlu, to znáte, protože jste kdysi dávno v něm operovali. Jak je to dávno, jenom tak jako 4 roky? Ty jo, no. Našeho reálného času, jo. Nebo což bylo? Podle mě tak 24 roky to budou, no. Jo. Každopádně zjistíte velice záhy, že mimo to mimo ty doky a mimo tu řeku, kde ti lidé panikařili, tak tady jsou spíš zavření doma. Zde nikdo nechodí do ulic, občas se tam někdo myhne, který si prostě balí asi nějaký vozík, nějaký baťohy a směřují směrem k severní bráně, která vede z tohohle města ven. Ale jinak jakoby lidi nekorzují po ulicích. A to je vlastně vaše cesta směrem k divadlu. Divadlo je vysoká budova, velká, zhruba třípatrová mám pocit, a relativně široká. Má jeden velký vchod, kterým vstupují lidi a pak asi pár vedlejších pro herce a ostatní, kteří se toho nějak účastní. Aktuálně před divadlem je zhruba 500 lidí, kteří tam něco řeší, protože vypadá, že dveře jsou otevřený a oni se tam baví. Mm-hmm. Jinak máte pocit, že byste si ho obešli, možná zjistili něco dalšího, ale teď přichází do téhle scény. Hele, tam jsou nějaký lidi! Říkali, že měli uniformy gardistů. Těhle nemají, že jo? Ne. A měli plnou zbroj. Ale třeba mohli někoho vidět. Zeptej se jich. Jasný. Hej! Řekněte něco! Co třeba, já nevím, máme dneska pěkný počasí, nebo ať je moře? Někdo chytne, to je dobrý, to nebude nikdo zlej. Ale já jsem v klidu. To je jenom debil. Vy jste od krve totiž. No jasně, protože tady chráníme vaše studený prdele. No. Hele, podívej, chlapku, poslouchej. Nešli tady tudma před chviličkou nějaký gardisti? Neviděli jste nějaký gardisty? Asi tak zhruba 5 chlapků.
Od stráže. No, právě že byli. No, povídej. Bylo jich asi 20 dokonce. A byly tam 4 ženský. Fakt? Jo. Do divadla šli. Proto tady stojíme. Vy se vidíte ty dveře? Oni normálně se vloupali dovnitř. Teď v této době, kdy město čelí útoku. Já vám to říkám celou dobu. Jsme útok a naši vlastní gardisti nejsou do divadel. Normálně nepřijdou. Normálně tam nikdo nikdy nevidí. Ale teď tam vlezli. Asi mají chuť na nějakou kulturu. Dík. Otočím se a běžím se tady za borcema. Ten reflekt. Chlapi. Tak pro jich přišlo víc. Že jich je tam asi 20 a že se jako vloupali do divadla. Ale prej to byli gardisti. Tak nevím. Buď se jako spojilo víc skupinek, anebo jako naše garda, ale co by kurně jako hledali v divadle? Co nebo koho? Jo. Pojďme se podívat, tady to nezjistíme. No jasný. OK. Já se vezmu do ruky sekeru. Půjdu dovnitř, normálně. Na chvíli přicházíš těm dveřím, tak dva z těch chlápků z nás je tak jakoby přiskočí k těm dveřím. Nemůžou další ozbrojenci vstupovat do divadla! Jste blázni? Viděli jste někdy cedule v divadle? Zastrašování. Bude to probíhat tak. Uhni. Moje, zastrašování 8. Nevědec. Slavek se narovná. Já jsem vážený herec. Mě takovýhle mi rádoby vojenskými slovy nenatchnete. Dobře, tak nepůjdete dovnitř. Jak mluví, tak bude seknout těch dveří. Jak kdyby ještě jedno zastrašování. A je to tam, dámy a pánové. 6. Takže ty vlastně on si tam stoupne, že jo, jakoby na machrovaně. Ty si stoupneš jako... Vezmeš a prásneš těch otevřených dveří. A on, tohle si zaplatíte, pane. To je jedno a jdu dovnitř. On tam stojí. Nikam nepůjde. Jdu dovnitř. Vy nám určitě... Zastříš, že? Jdu dovnitř. Vstupuješ dovnitř, on tam... Co se dělá? Co tam dělá? Jestli tam půjde a něco nám sebere, tak zaplatíte. Vy si to zaplatíte. Jdeme dovnitř. Já jdu kolem. Normálně ho za ksich odstrčím, vole. To jste nečekal, co? Dojdu ty dva, ten chlápek mě fakt baví. To úplně nevyšlo, ale... Mě z toho říš, jo. Ale byl jsi fakt drsnej, Borgaši, jako. Dělal jsem z tebe strach. Měs, jo. To jo. Ty dveře pružily, co? Moc to nešlo. Masivní dřevo. No nic. Je nám dobré. A že to řekl s takovou jako výzvou v tom hlase, víš? No možná bychom se měli soustředit na ten náš úkol. Jo, jasně, promiň. Já mám v ruce tu sekeru, cítím teďka něco. Odsud ne. Super. Já udělám to, co jsem jim vlastně řekl, že mě mají věřit, že něco vyzkouší. Já chytnu do ruky tu sekeru do obou a zavřu oči a budu se strašně soustředit. A tím, že vím, co ta sekera jak kdyby umí už, protože že mám nějakou dobu a pracuji s ní a čtu různé knihy od třeba Norvého, jednu teda. Jedna je dost. Tak se začnu se soustředit za dřema očima a bude to vypadat asi tak, že nějakým způsobem se budu točit po místnosti za dřema očima a budu chtít vycítit asi jakým směrem by ta magie, která v těch lidech je, by mohla být. Počkej, takže on se se zavřenýma očima se to... sekerou odstupuju, nechám mu prostor. Nebude to jako, že vypadá kreten. Prostě držím tu sekeru v ruce, takto, a vám se točí. A prostě nějakým způsobem se soustředí, abych vycítil, z jakého směru by ta magie mohla jako jít. Rozumím. S tím, že... Hoď si na inteligenci. Co jsi jistý? To jsi jistý 100%. Jestli máš nějakou mystiku nebo něco podobného, tak to můžeš použít. Nebo nějakou mechaniku třeba. Mám řemesla. Řemesla můžeš použít asi tak. Jo. Ale s inteligencí. Řemesla můžu použít asi inteligencí. A tady máme druhou jedničku, druhou v řadě. Já si za chvilku vyměním kostky. Je to přesně s inteligencí? Tak je to přesně 5. Hele, snažíš se soustředit s tou sekerou. Snaží se soustředit na její vibrace a na to, že co ti určuje nějaký směr, který bys potřeboval teď cítit.
nevíš, jestli je to tím, že je tady spousta těch prokletejch, nebo jestli to město, jestli ta skupinka třeba odešla, jestli se rozdělili nebo to, ale cítíš to bohužel jakoby z více rozsměru a spíš to takové zahlcuje. Možná je to tím, že to zkoušíš poprvé, anebo prostě protože jsi to debilně hodil, ale jakoby v každém případě jo. Máš aktuálně pocit, že ten směr bys dokázal, určitě bys se na to potřeboval tak víc soustředit. Možná třeba z jiného místa, kdybys byl třeba dřív. Jo? Mm-hmm. Tudy zjevně pro tebe teďkon v tuhle chvíli cesta asi nevede. Tak otevřu oči. Mm-hmm. Musím to dokoukat. Momentálně, no, nevím. Teď nevím, odkud, kde by mohli být, bohužel to, co jsem zkusil, nedopadlo úplně na úrodnou půdu. Musíme se rozlídnout, třeba něco najdeme, nebo něco zaslechnem. Nebo se zamyslet. Oni už jednou město infiltrovali a stejně poslali dalších 5 z převlečení. Proč? Co když chtějí opustit město? Co když chtějí vyrazit dál na sever? Co když budou u severní brány? To mi přijde z toho, co víme, že si můžu říct názor. Takže se infiltrovali kvůli tomu, aby opravdu odnesli někoho, koho potřebuje. Nebo to chtějí odnést někoho ve městě, ale proč by to neudělali ve chvíli, kdy tady byl chaos? Protože je dál ve městě a my jsme se tam o to starali. Je to možné. Ale pojďme to tady projít, třeba podívat se do šaten nebo do nějakého skladu, jestli tu mají, třeba tam. Ale kdo je tady v divadle důležitý? No to můžeme nad tím přemýšlet dál, protože evidentně tady prostě přišlo 20 gardistů a nejspíš nebudou od nás. Proč brali 5leté dítě? Proč je pro ně 5leté dítě důležité? Otázka je, co to bylo za dítě? Čí to bylo dítě? To my vůbec nevíme. Já nevím vůbec. Jako, mně to přišlo jako normální děcko. Normálně, bylo asi normálně oblečený, ne? Tam se napíš, že? Normálně oblečený. Myslím. Normální měšťan, prostě nic jako super speciální. Nepoznal jsi. To nikdy nevíš. Normální prostě děcko, tady každý druhý, třetí prostě měšťan mohl mít takový dítě. Já vůbec nevím. Hele, ale teď na to není čas, pojďme to tady projít, tady prostě jako někde tu musí být, sakra, 20 chlapů se neschová takhle. Jak daleko odsud je chrám meče a slova? 4 ulice, směrem třeba na západ. OK, dobře, prohlídneme to tady, ale nevěřím tomu, že je v divadle někdo tak důležitý, aby pro něho vyslovně přišli. Těžko říct. Udělejme to rychle. Mhm. Jasný. Tak popřesím hromadnej hod na postřeh. Všichni si hodíte na postřeh s tím, že si můžete předat nějaký hody mezi sebou a já budu brát ten nejmenší. Okay? Tohle mám 11. Postřeh. Tak to je asi ten nejmenší. Jo. Jsem rád, že jste si předali ty body dopředu. Jo, tak jasné, že jsem, já si myslel, že to hodíme. Budeš brát ten nejmenší? Ale já mám 13 dokonce. Já taky. A předali jste mi nějaké body? Nemůžem ti něco dát? A ty nám? Mohli jste, no, dopředu. Já jsem měl dobrý hod, já nemám jako dobrý postřeh sám o sobě, takže... Já jsem měl špatný hod a nemám o sobě dobrý. Tak já bych mu dal tak jako jedničku. No to už je pozdě. Ne, pozdě, protože mi to zahájí blbě, já mám 2. OK. Takže to jsou dva slovy, 2. Přesně, 2. Prostě. Dobrá, procházíte tím divadlem, nikoho tam nepotkáváte. Je prázdný, vcházíte vlastně do těch šatén, pak se do toho hlavního foyer, kde jsou ty sedačky, kde byl ten, že jo, to pódium, odkud se jako hraje. A záleží, jak moc ho chcete prolejzat. Nakonec má, přece jak jsme říkali, 3 patra, je tady jakoby spousta místností, kde ty herci třeba žijou. Máte pocit, že jakoby tady, tady jako se to kumuluje. S tím letím, jestli máte něco konkrétního, tak máte pocit, že to zběžný prohledání vám teď úplně nic jako neurčilo. Protože tak jako spíš se snažíte zamýšlet nad tím, kde by co mohlo být. A mohli byste třeba zkusit něco konkrétního, pokud vás něco napadá. Já sleduju mám v ruce tu sekru. Děje si něco, mám nějaký pocit nebo něco, když někde jsem prostě? Hele, je to taková trvalá vibrující konstanta. Na furt jako vibruje? Já se moc nemění, teď v chvíli. Ale pokud šli opravdu do divadla, tak šli pro něco nebo pro někoho. Nahoře budou nějaké ubikace, místo, kde ti lidi bydlí a žijou. To bude třetí patro, ve druhém budou zároveň ubikace a zároveň nějaké šatny, herny třeba, a šatny. A dole bude kostymérna, bude tam sklad. Okay. Nepřišli ukrást pudr, přišli pravděpodobně odnes někoho, kdo žije nahoře. V tom případě bychom jeli do třetího patra. Jasný, podívat se, tam se někdy vyráží na dveře nebo něco. Přesně tak. Vcházíte do třetího patra. Je tam třeba chodba s 10 dveřma, všechny jsou zavřený, když tak různě vyťukáváte, tak se vám třeba ze dvou někdo ozve, maximálně. Vypadá to, že ty tady momentálně jako ty lidi se vyklidili a schovali. Možná vám třeba odpovídá jenom tak. Jedněch z těch klepete a co chcete? Vy se poznám, madam, nebo pane, hlídka, kontrolujeme lidi. Tak si zase běžte někam jinam, já jsem tady. A neprošlo tady před chvilkou kolegové?
Neslyšela jste nějaký, ty dupot? Tady furt někdo chodí, taky se hodně křičelo dole. Jo, povídejte. Jak říkám, tady se ale pořád křičí. Já nevím, mně sem nikdo říct nepřišel. Ale tady nahoře nikdo nebyl. Až vy jste tady a rušíte. Madámy, tady zachraňuje město. A to by mohl říct každý mladíku. Myslíte, že přijde tady nějaký nemrtvej nebo prokletej a začne vám tady se vás ptát na to, jestli tu má někdo prošel? No tak, prosím vás. No nějaký tady ukradli oblečení. Jaký oblečení? Kdy, kde? No před chvílí dole. Jak říkám, byly tam zvuky. Jo, a tak vy to tady znáte, kde to bylo? To byl nějaký sklad nebo šatny nebo co to bylo? No jo, no dole v kostýmérně, no. A to bylo před chvilkou, třeba já nevím, 5-10 minut zpátky. Mohlo by to klidně být takhle, no. No, konečně ženská z vás něco padá. Tak jste se konečně zeptal. Ježišmarja, vy jste protivná, jak moje máti. A vy si tady v tom patře a nemáte tady co dělat. Zamkněte se a nikomu neotvírejte. Já už mám zamčeno a nechci vám odevřít. No tak. Vložím se do toho. Jaké oblečení ukradli? Co může vidět? Nějaký, nevím, tak my tam dole máme kostýmy různý, jakože, jo, chápete? Kostýmy. Jaké? No máme tam krále, máme tam víly, máme tam pár elfů, máme tam běžní obyvatele, vojáky. Já nevím, já jsem se zamkla, nikoho nepouštím. A jak víš, že ukradli nějaké oblečení? Protože to se tady rychle roznese, ne? Ty. Jak se to roznese, když tady nikdo nebyl? Poslední chvíli, ano, se ozývali křiky a řvali tam o tom oblečení. A pak tady jeden proběh nahoru, a ten byl můj soused, to nebyl nikdo cizí, ten prostě tady jenom bydlí. Nechte jí být. Moment, váš soused, otočím se na ty dveře. To je hnedka naproti? Ano. Haló, chlape. Co chcete? Prosím vás, my jsme z hlídky a teďka tady řešíme, jakou tady tuhle vaši krádež. Mohl byste nám otevřít, potřebujeme nějaký informace od vás. Co když mě zabijete? Prosím vás, fakt vám připadám jako nějaký prokletej hajzl, který tady jako zabíjí lidi a pokecá si s nima. Fakt vám to tak přijde? Dobrý den. Dobrý den. Prosím vás, tady vaše paní sousedka nám říkala, že dole něco jako ukradli. Vy jste tam prej byl, my potřebujeme... Byli ozbrojený, já jsem nemohl s tím nic dělat, já jsem se snažil to bránit, říkal jsem jim, nechte to bejt, ale o nich bylo 20. Jo. Já to nemůžu, já to nebudu platit. Pohodě, to vyřešíme, to vám zaplatí město. A prosím vás, teďka mě řekněte, co to bylo, co ukradli? No úplně obyčejný vesničany. Úplně obyčejný vesničany? Jo. Normálně nevím, proč by to chtěli, to si mohli prostě slíknout někoho na ulici, že jo? Jo, a kolik jste tam toho měli, aby jsme to jako vypočítali, no, víte? No hodně, no. My jsme tam měli třeba 40 kusů, no. 40 kusů a všechno tohle vzali? Ne, 20, oni se převlíkli. Jo, takhle! A mířili zbraněma. Aha, ale takže oni přišli a vypadali jako hlídka? Mhm. A přišli a převlíkli se za vesničany. No jo, ale ta hlídka tady nebyla, že jo? My známe zhruba hlídky tady ve městě. A to nebyli jako někdo od hlídky? Ne, jak říkám, já bych se bránil, kdyby to byli naši, tak se bráním, ale tady jsem nemohl. Jasně, takže to byly nějaká cizí hlídka. Moment, a vzpomenete si, jestli měli na sobě nějaký znak? To byl znak jako tady Zámostí nebo nějakého úplně jiného města? No to bych vám neřekl asi. Nespomenete si? Ne. Aha, a třeba barvu. Tak tady, že jo, máme, jako v Zámostí jsou stejný varkoče, že jo? Červené. Všichni mají stejný červený varkoč. A oni měli... Když to teď tak říkáte, tak měli spíš zelený, jo? Spíš zelený. Jasný. Jakoby vyčuhovalo jim to tam, ono to nebylo... Nebyli moc dobře, jakoby, jak bych vám to řekl. Kdyby nám je pustili na jeviště, tak to jako nebude, to je nám pustí, museli bychom to upravit, ale vyčuhovalo jim tam zelená. Jasný, vyčuhovala jim zelená a měli přesto přehozený jako varkoče tady město. Vy si myslíte, že to byli herci? No já si myslím spíš, že to byli jako nepřátelé, jako tak bych to jako já řekl, víte. Já nejsem jako specialista tady v tomhle vašem... Já přijdu k těm dveřím a mě zavřu. Jo. Zavřu ty dveře. Děkujeme! A jdeme, vole. Tak co, pánové, pořídili jste? Jo, pořídili, mějte se hezky. Chtěl jsem říct, budu držet, ale... No. Vycházíte ven. Gaši, ty nemůžeš takhle zavřít jako člověk. Myslíš si, že jako máme čas na to se tady tak vykecávat, jak si máš ve zvyku. Teď řešíme velice důležitou věc a informace, které si předával, byly velice zajímavé, ale absolutně nedůležité. Takže pojďme dál. Promiň, já jsem se trošku zakecal. Já vím, ale nemáš to ve zvyku, ale pojďme dál. Jasný, to už jdeme jako cestou dolů. Dobrá, zkázíte dolů, kam míříte.
Takové chlapi, takže oni prostě z nějakého zeleného města a teďka brali vesničany, jasně, takže se chtěli, no ty vole, ale to už nenajdeme v životě. Ty máš povědomí trochu o okolí tady, žil jsi tady. Říká ti něco zelené varkoše, zelená barva? Tady v okolí nikdo nic takového nepoužívá, o čem vím. Ale hlavně, proč by někdo infiltroval vesnici převlečený jako městská stráž jenom proto, aby se převlíkli znova? Proč by nepřišli zrovna v tom, co potřebují, když jde o úplně běžný ohos? Tohle mi nedává smysl. No možná ten běžný ohos prostě neměli. Že možná to byla odkud původně... Odkud přišli? No to já nevím. Já nejsem specialista na heraldiku, já o tom vím, ale úplný prd. Jsou tam ty jejich oblečení poházené? Ty, co nepoužili? Takže bych ho chtěl vidět. Jak to oblečení je staré? Jak vypadá? Jestli opravdu přišli jakoby z druhé strany trhliny? A to oblečení je třeba už plesnivé, staré a tak dále? A nebo jestli je to normální udržované oblečení? Udržovaný rozhodně není. Máš pocit, že je spíš zakonzervovaný nějakým způsobem. Mm-hmm. Borgašovi dokonce lehce brní sekera v blízkosti. Já mám historii, poznám to brnění. Tak daleko asi nesaháš, ale možná poznáš nějaký heraldistický, ale klidně asi, poznáš erby, jako který jsou ale z bývalých království, které ještě existovaly na tom území, ze kterého teď je jakoby ta... Takže oni přišli z jihu prostě? Tak, já jim to asi řeknu. Ale jakoby tohle už se nepoužívá jako dlouho, jo. Já se teda dívám na to brnění. Tak co? Toto je brnění, které se použilo, nebo které já jsem se učil u nás království, které se použilo před 250 lety. Ty vole. A je to za tou, ta říše byla za tou dírou, za těma nemrtvýma. Ale... No, teď jsou to jakoby ty nemrtví. Je docela no, jako... v dobrém stavu na to, že je 250 let staré. To je. Jestli jsou to ještě stále šaty říše, ta padla před 250 lety. To je pravda. Jak mohla 250 let vydržet prostě takováhle tunika? I to by mělo být... Já jsem svoje vlastní oblečení mě po třech letech rozežrali myši. Tak to mohlo vydržet 250 let takhle. Víte, to je maximálně trošku zašpíněný. Ok, pojďme si zhrnout to, co víme. Víme, že to jsou lidi, že to nejsou nemrtví. Vypadá to, že jsou úplně normální, dokonce dokážou mluvit, což je zvláštní a docela strašidelné teda momentálně. To dost. Mají tuniky, které 250 let se nepoužívají, nebo my o tom aspoň nevíme. Tady je to dost zvláštní teda. Já tomu teda úplně nerozumím zatím, ale... Sargas mluvil o tom, že... Mezi náma a zbytkem říše je vražený klín nemrtvých. Je možné, že říše ještě stále existuje. Počkej. Ty si myslíš, že za tou dírou, za těma nemrtvýma, ještě normálně žijou lidi? Takhle to říkal Sargas. Ještě předtím, než zemřel. Hele, je to Bůh? Tak by o tom mohl něco vědět. Ty to není možné. My jsme žili s tím, že říše je zničena, ale vypadá to, že tam ještě je. Ale jestli oni přišli z jihu? No nicméně, každopádně, OK. Jak je najdeme? Musíme je najít. Mm-hmm. Sekero, ale netušíme, kam šli, proč tam šli. Pojďme se zkusit zeptat ještě těch pěti, jestli neviděli, kam šli ti vesničani, když se převlekli. Těch venku? Jo. Nebo jestli je tam těch, nějaký... Těch, co jsme... Já se ptát nebudu. Je tam nějaký zadní vchod, nebo něco takového? Mm-hmm. Ale pojďte se podívat tady tímhletím zadním vchodem, třeba nemuseli vyjít stejným východem. No ale kam? Kam by pak pokračovat? Já zkusím udělat ještě jedno, jestli to, co tam není kolem, že? Jo? Protože já věřím tomu, že to funguje. A odkud? Teda od toho zadního vchodu? Jo. Dobrá. Jak jsme říkali, že mám házet? Inteligence v tom případě jenom. Řemeslo. Okay. Teď je to 7. Řemeslo? Sorry, 11. 10. Je matematika důležitá? Jo. Na chvíli jdete k zadnímu vchodu, všimnete si, že jsou vyražený dveře. A když tam začneš se soustředit, tak jdu do desítku, znamená máš pocit, že to v určitý výseči to opravdu brní o něco víc, jako kdyby si se konečně napojil, možná i tím, že jsi viděl to brnění, že ta sekera si ho trošku zapamatovala, že se na to dokážeš soustředit. Na druhou stranu ti to extrémně velice rychle to vyčerpává, to znamená nemáš pocit, že to dokážeš díky tomu stopovat, jo? Teď máš jako rychlej pocit, že směrem jakoby k severní hradbě, že to tak nějak jako odpovídá. Mm-hmm. Jako kdyby prostě šli ven z města. Takže tak já jsem si to myslel. Tak já i kdyby se dostanu zpátky z toho, jenom kleknu na koleno, přesunu tu sekeru tím směrem. Ale neptejte se mě dál, prostě tady tím směrem šli, vypadá to na severní bránu. Hele, zeptáme se lidí, jestli nějaký lidi toho hodně nakecali, ale prostě hodně vidí. Ale po cestě. Nevidí, jak to dopadlo, přesně tak. My jdeme tím směrem.
No tak, vyrážíte k severní bráně a ty chceš po cestě se zeptat prostě zkusit prostě, věc. Jako jestli tam někdo bude jako stát někde, nebo nějaký hlouček, nebo prostě jestli tam uvidím hnedka jako na té ulici nějaký okno, jako zkusím zaklepat, jo, prostě budu takhle pobíhat, klepat. Prosím vás, halo, hlídka, potřebujem nějaký informace, halo, jste tam někdo? Zkusme hodit postřeh. Postřeh, a jasně. A ty s nimi, jestli dokážeš odhadnout, kde ty lidi po cestě prostě jsou. Nakonec jakoby ty jdeš s nima, to znamená, nemáš na to úplně času. Postřeh. No, jasně, jasně, já mám postřeh, mám tady, no, pojď. Desítka za 13. Velký, pěkný. My jsme si to rozdělili, víš, Borgaš dneska hází jedničky a rozumím. Já tam solím ty desítky. Jasně. Hele, dorážíš k jednomu z těch baráků, odkud se teda vykloní jako nějaká žena. Vy jste od Lítky? Ano, ano, paní, my tady stopujeme nějaký nepřátelé, víte? No a podívejte, asi před 10-15 minutama tady měla projít skupinka, asi nějakých 20 lidí. Měli by vypadat asi jako vesničani. Neviděla jste někoho takového tady? No viděla, no. Jo, takhle viděli jsme je, no. My jsme tady slyšeli boj od severní brány. Jo, takhle. Dobře, nějaký vesničani se snažili jakoby prorazit skrz bránu, ale oni je strážci nepustili. Jo, takhle. No. A jak to bylo dlouho zpátky? Dobrý, to už nepotřebujeme slyšet. Pojď, kurva. Jo, to, tak děkujem. Jdu, no, zase. Rozumíš mi? Ne. Dobře, já to zkusím ještě jednou. Jo. Máme tu důležitou informaci? Jo. Utekli, vraždí se, bojuje se a my tady nemáme čas ještě si dát kafíčko, popovídat se o tom, jaké to je, co jak se jí žije. Tohle taky nepomáhá. Jdeme. Hej, já jako to dělám dobře, už po cestě. Jdete směrem k bráně. Jako rychle. A jasně. Když jste třeba na jednom z těch menších náměstí a procházíte už posledních pár ulic, tak si všimnete, že tam je pár obchodů a u nich stojí pětice strážných, kteří ale nevypadají, že by nějak extra jako spěchali třeba k bráně nebo někam jinam. Co tam úplně postávají a jakoby hlídají asi ten prostor. Můžete jak mě obejít, to asi není problém. Nebo takhle, nesnaží se vám zahradit cestu nějak. No tak já jenom řeknu, běžte a já půjdu směrem, kdyby kolem, když půjdem, tak kolem těch stráží se sekrou ruce. Tam zkusím. Jasně. Hele, procházíš kolem nich, nijak nevibruje a nereaguje na tebe. Akorát slyšíš šepot teda. Další trpaslík, má nějaký určitě problém. Jinak nic neslyšíš. Nemáme čas. My už vidíme severní bránu? Jo. Jaká je politika? Lidi budou teďka se snažit asi utéct z města severní? Pouští je nebo je nepouští? Hele, stojí tam gardisti a nepouští evidentně nikoho. Nepouští nikoho ven, prostě nebude panika. Ne. Dobře. Nepouští nikoho ven. Když nepořídili severní bránou, takže co, přes hrad by mohli se snažit dostat? No, ještě moment. Ty říkáš to na vás. Jo, vám. Jo, jo. Já zkusím zase, jestli jsme teda u té severní brány, tam hodně lidí, dejme tomu, víc lidí. Tak já zkusím, jestli tam teďka se král cítí. Necháš se zase vyčerpávat lehce. Trochu, no. Nebo, no jasně. Přepokládám, že by tam mohli být tím, že je tam teda byl boj, ale může to být normální vysvětšení, ale jestli tam třeba slyšet i ostatní. Pojď si znova a na příštích 5 hodů, co budeš mít tady potom, nebo budeš mít minus 2, ať to bude cokoliv, jako vyčerpání. Jo. Hele, víc se ti upraví, a teď máš skutečně pocit, že přesně jak říká Királ, že jsou asi venku. Už jsou venku? Máš pocit, že to ukazuje jakoby zven za hradby. Ok, tak to si úplně... jsou venku. Myslím si. Vypadá to, že už tady nejsou. Musíme jít asi ven. Stráže nikoho nepouští. Nepustí ani nás. No tak, ježišmarjáli si přece ten král. Je tady ten cech dobrodruhů furt? Uh-huh. Máme v cechu dobrodruhů podzemní chodbu. Fakt? Mm-hmm. Už se máte. Mohli bychom ji použít? Otázka je, jestli ještě existuje po těch 4 letech. Můžete to minimálně zkusit? Já bych to rád zkusil. Dobrá, cech do druhu byl v centrum města. Poběžíme zase zpátky, pak chodbou dolů, jestli tam vůbec je, můžou nám zmizet. Počkej, tak aspoň zkusíme tady tyhle ty chlápky, třeba nás pustějí, víc jsme přece ty hrdinové. Zkus to ty, ne ty, momentálně. Prosím. Tak dobře. Zkus to. Je pravda, že on má tady větší autoritu, že jo, je to přece ten Kirael. Jo, mě nezná, ale každý ve městě, vole, to není jak Hradec. No tak, když to neskusíš, tak jak to můžeš hnedka pustit? Prostě to zkus. OK, jdu k té bráně. Mhm. Ale stojí tam zhruba 15 vojáků. Máš pocit, že kdyby byli třeba u toho u řeky, že by to bylo lepší, super, no. Jo? Moment. Co? Je
Ještě než on dělá tu svoji akci, že se zeptá, tak si předně stoupnu si ty vojáky. Mm-hmm. Poslám je kapitán, vy vůbec nevíte o tom, že se tady bojuje, připadli most, chodí tady nemrtví přes řeku, co tady jako děláte? Máte čas tady nějak vysedávat, pokužovat, bavit se? Okamžitě mazejte zpátky, kapitán vás tam potřebuje, opravujte barikádu a všechno, hned! Ustupte, občane, my máme rozkazy od samotných radních. To se jako ten voják mi řekl? Jo. Mně žádný trpaslík nebude rozkazovat. To, že je tady trpíme, vás kolik vás tady je? 6! To neznamená, že si na mě budeš odvírat hubu. Já mám svoje rozkazy od paní Velmy, Dervel, a ta řekla, všichni gardisti zůstanou na svých místech. Takže já tady budu stát. A ty s tím nic neuděláš. Borgaši, počkej, ale počkej. Třeba bude vědět, kde jsou ostatní gardisti. Mrtví. No ne, že jo, kapitán říkal, že prostě jich tady 90, on tam má 25 chlapů a nikdo tam nepřišel. A možná by bylo, hele, teď mě napadá, ta jejich hraní, ta Velma Dervel, tak jako, možná ví něco víc, ale třeba prostě neví, že tam došlo k nějakému průniku. Je momentálně úplně nějaká Velma ukradená, tak jak tady ten člověk. My potřebujeme mít ven z toho města. Myslím, že to budou další ty tři gardisti s těma kopíma. Co jsi to řekl? Co jsi to řekl, ty malej, nedorostlej bastarde? Pomalu mě začínáš srát. To ty mě taky. Jo? Stejně jako jsem to řekl těm šesti před tebou, touhle branou, nikdo neprojde. Jakým šesti před sebou? Přede mnou. Ne před sebou. Nějaký malý podělaný parchanti se sekerama a štítama. Chtěli za nějakým skurveným druidem. A my jsme je nepustili. Ještě jednou urazíš můj národ. Tak ti já, tady tou rukou, urazím tu tvoji hlavu. On je na stejné straně, Borgaši, on je na stejné straně, já jsem prostě debil. Kolik jich tam je pro vám? 10? Teď je víc než zbývajících 5, co bude na té hradbě. Ty asi nevíš, kdo to je. Mě do toho vůbec, do toho vůbec netahej. Kira hel. Tak on to udělá úplně. Jsem Kirael z chrámu meče a slova. Musíme projít. Těch 6 lidí, které jste zadrželi, prošli. Musíme je dohnat. Jsou to zvědové. On řekl trpaslíci? Mm-hmm. 6. 6 trpaslíků. Mm-hmm. What? Musíme je dohnat. My jsme tady už zadrželi tolik lidí dneska. Nejdřív nějaká posraná 20, pak ty nevlení trpaslíci. A ani vás nepustíme, je mi úplně ukradný, kdo jste. Já přijímám rozkazy a peníze pouze od paní Velmy. Ta mi řekla, zůstaneš tady a nikoho nepustíš. Je to jasný? To bude náročný tady s těma letěma. Pokud s tím máte problém, promluvte si s ní. A ty si běž zpátky do té hospody, kde je trpí. Držte mě. Protože já tě jinak zatknu. Jestli ti ještě jednou potkám. Taky si odvírali hubu, no? Borgaši, nezapomeň, je na stejné straně, jenom je to prostě debil. Co by se takhle narodili, on za to nemůže. Na tohle nemáme čas. Najdeme jinou cestu. Plivnu před jeho nohy. Přistoupí a pokusí se dělat ránu. Okay. A vidíš, že ty ostatní síly jak na ty kopí a očekávají. Ne, ne, takže on jako útočí, jak kdyby na mě fakt. Ano, jak kdyby na tebe útočí. Jako pěstí. Ano, jako pěstí. Můžeš si plivnout, tak on se napřáh a útočí ti po obličeji. Je otázka, jestli to chceš krejt nebo nechceš. Můžu dělat kontra rukou? Ale můžu dělat cokoliv, on je slabší než ty. Okay. Jenom jich je víc prostě. Já bych teda udělal to, že jak on vlastně útočí a to vidím, tak bych mu tu ruku jak kdyby chytl, ale mám mu vzal zpátky. Mm-hmm. No, nemusíš se házet. Tak, ale jako fakt na sílu tak, že ho jako vypnu. No to hokáš. Dobře. Jako jsem fakt jako nasraný, teďka. Já to vidím, no. Uděláš. Pojď dej. Hele, dáš mu takovou životok na auto, vidíš, že mu prostě vypne obličej a prostě padá na zem. Úplně jako mimo. Těch zbývajících 9 vás takhle obrstoupí s těma kopíma. Jasně. Jste zatčen.
Cože jsem? Odhoď zbraň. Stoupám si vedle něho, jakože s tím štítem a s tím rapírem říkal: hej, v klidu, jsme na stejné straně. Všichni bojujeme proti tady těm proklitým, jo, nemusíme to hrotit, je to jenom nedorozumění. Odhoďte zbraně, já vás zabijem. Já ho chytnu, toho, co tady na zemi, vezmu si ho jako k sobě. No. Jestli tady nechceme teďka všichni umřít, tak velice rychle zavolejte paní nějakou Vilmu, Velmu, mě je to úplně jedno. Ale ta se asi nebude. Rychle. Já jsem taky v tom kruhu, asi jo, že? Mm-hmm. To se mi vůbec nelíbí, taková situace. Já jsem to řekl, tak nám něco řekl. V jakém jméně? Jméně Borgašově. Hele, řekni. Řekni Borgašově. Řekni Borgašově. Ve jménu Borgaše, nositele zabijáka bohu, vytáhnu tu sekeru, dám ji na sebe, jako naště svítí a vybruje, tak by to mohlo mít nějaký efekt. Člena cechu dobrodruhu a hrdiny zámostí. Tady to je Kyrael. Zas mi do toho táháš? Tahám tě, co si záš, řekni si co. Jsem Kyrael, z chrámu meče a slova, vyvolený stvořitele. Projdeme dál, ať chcete nebo ne. No a mě říkají Ruprecht, já jsem námořník z krve, Lady, kapitána Černovouse. A já chci fakt jenom říct, že jsme všichni na stejné straně a že to je blbý nedorozumění. A myslím, že je úplně zbytečný, aby jsme tady rozlévali krev živých lidí. No tak chlapi. Můžeš něco dodat? Před hodinou jsme pomohli zachránit tady toto město. Zahnali jsme všechny nemrtvé, kteří sem přicházeli. Pomohli jsme na mostě. Máme se tam umřeli, teda aspoň já. Zachraňovali jsme vaše ženy a děti. Jestli si myslíš, že tady máme chuť se s vámi prát, jestli si chceš tady s tím zahrát, mě to je jedno, klidně tady umřeme všichni. Teď potřebujeme projít, protože 20 těch lidí, těch nemrtvých, kteří vám tady vraždí ženy a děti, tak odešli. Je mi úplně jedno, nějaké tvé ego nebo vaše ego. My potřebujeme projít. Tady se vemte kamaráda, hodím ho před nohy a říkám, my projdem, je to jedno jak. A já to ještě teda celé, co on říká, tak já to podpořím tím. Já mám úder moci, který vyvolává psychický otřes jedné bytosti. A já jak tou holí praštím, tak ten úder moci jakoby rozprostřu mezi ně, tak abych je nezranil, ale prostě tak to jakoby vyjede a každý z nich dostane takový lehký psychický otřes, jakože jenom takové, jakože uvidí, že se něco stalo, ale nechci nikoho zranit. Normálně to zraní člověka za 1k10, jednoho, a já to jako rozprostřu takhle jako mezi ně, prostě tak. Přesvědčování, tamto, víš co, tady prosby. Můžu si taky něco hodit? Přesvědčování. Buď projdem vedle vás, nebo skrz vás. Vyberte si, chlap. 15. 12. Já mám jako, promiň, 4. Já mám 6. Tak jsem řekl já, Borgaš. A vidíte, že se, jako, že se některý z nich jako zachvěl, a pak jeden z nich jako, já je znám. Asi. Kyrála Borgaš, no to jo. Ale my to tady musíme bránit. Však to braňte dál. Ale my to tady nemůžeme být, musíme jít k mostu, že jo, ale to nám nedovolej. A vy když opustíte město, tak jsme úplně v tom. My se sem vrátíme, potřebujeme najít těch 20. Ti, co odešli, co jste je nepustili, oni nějak odešli. My jsme odehnali od brány. Jo, ale oni jsou pryč, věř mi, oni odešli pryč, my za nima fakt musíme jít. My nechceme s vámi bojovat, my jsme fakt na stejné lodi. My jsme tady přišli pomoct. Kurva už. A co když se vrátí, začnou, co budete pryč? My... A co když vás začnou chytat ty trpaslíci? Pomůže to, že na mě budeš mířit tím kopím? No, asi ne. Nechte nás pryč, my se vrátíme. My tady nejsme proto, aby jsme utekli. To jsme mohli udělat předtím, to má pravdu tady Borgaš. My jsme chtěli utíct, tak už tady dávno nejsme. Otevřete tu bránu a nehrajte si tady na něco, co nejste. Bylo to jenom nedorozumění. Ten váš kapitán byl hubatý. Ale my to fakt nemůžeme otevřít. Neotvírejte, jenom nás nechte projít. Tak se podívejte na chvilku třeba na druhou stranu, jo? My jenom tak jako nenápadně prostě uděláme svoje věci a vy pak budete dál strážit tak, jak vám říkala paní Velma. Čím dřív odejdeme, tím dřív budeme zpět. Někdo stejně musí zavolat posily. Jestli chceš, aby jsme tady nebyli, když se vrátí, tak ještě chvilku otálej. Tak jděte. No, to bylo kecu. Uvídat bránu. Slaná matko moří, ty to vidíš. No jdem. Dobrá, procházíte ven z města. Jste na otevřený louce, která směřuje směrem k hlavnímu městu a dál jakoby do vnitrozemí. Yeah. A co dál? No dál?
No, no Horkaši, a kudy teď? Já jsem si oni děl... mluvili něco o druidovi předtím. A čestí trpaslíci, což je divné, tady v tom městě teda. Hvost, les, opuštěný les na východě. Elfí hvost, na východě. A ty jsi říkal něco o nějakých, jak říkal Ruprech, ohledně toho padajícího stříbra, jsi říkal nějaké město? Stříbropády, ty jsou na jihu. Tam vůbec, ne, tam vůbec nemůžeme. To je super daleko. Les u Stromořez, ale tam druid si myslím nežije. Druid. Hele, tak možná najdeme nějaký stopy, teď musí, nebo ty tušíš aspoň směr. Směr no, je tady... tak něco bych tam asi, jako jo, něco najdu. Hele, ale stopování nebude těžké, garda nikoho nepouští ven, všechny stopy, co jsou a tady, 20, budou... 20 chlápků ti udělají úplnou cestu prošlapu. Ale oni nešli od brány, musíme postali najít... se odjít. No tak musíme najít, jo, musíme jít kolem a najít prostě ty... Počkejte, ty místo, počkejte. Tam přišli. Já zkusím ještě jednou to, co jsem zkoušel, jestli budu mít přesnější směr. Už tak z tebe teče pot a vypadáš trošku nervózně. Jako, úplně už nemůžu, no, jako. Tak já to teda zkušet nebudu. Ale ten směr byl tady, tady nahoru. Já nevím, jak je ta mapa. S tou severní vrnou prostě ven, nějak. Mm-hmm. A co jsi říkal, že tady to tam je, teda? To tady neznám pořádně. Úplně čistý sever? No, za branou. Ty vole, tam dojdeme za prvé k rybníku. Napravo je horský průsmyk. Nalevo je Brloch a Stromořezy, tam my nechcem a myslím si, že půjdeme na severozápad, ale to je jenom můj odhad, protože tam je velký les, tam je opuštěný les. No moment, pojďme si to zhrnout. Já máte nějaký odrojda. 20 lidí odešlo, 6 trpaslíků tady ve městě, to není úplně normální. 6 trpaslíků, nikdo tady o trpaslících nevěděl, já jsem tady jediný trpaslík, který tady byl za dlouhou dobu. Možná tu dalších 6? Pamatuju si to. A 20 lidí, kteří odešli a my nevíme kam. A potřebovali se převléct za nějaký vesničany, to je divný. To je fakt hodně divný. Ale nemůžou být na koních, neprošli bránu. Jestli přelezli přes stěnu, budou pěšky. Pořád je můžeme dohnat. To každopádně, ale musíme vědět kurňa kud mašli. Dobře, druid, 6 trpaslíků, 20 přelečených vesničanů, kteří jsou nemrtví. Někde tady. Nebo já tak, já vím, že tady, tím směrem, moje sekra ví, že tam je něco magického, přesně tak, jak to cítila u těch nemrtvých, kteří nebyli nemrtví. Prokletí. Hele, tak pojďme se podívat, já nevím. 200-300 metrů na jednu stranu, na druhou stranu, jestli někde nepřelezli třeba. Zkuste, ale já si musím na chvilku odpočinout, já nemůžu teďka už. Jako nemůžu chodit, ne. Odpočiň si, my zkusíme najít stopy. A kdyby něco, hele, tak zařvi, přiběhnem ti na pomoc, jo, jasný? Jasně. Dobrý. Jdu vlevo, on jde vpravo. Jasný. Dobrá, hoďte si oba na postřeh. Jasně. Hele, já mám přičíst přírodě, dá se to dělat? Jasně. K tomu přičíst můžeš. Okay, super. 9. Já to mám dneska. 10 nature. Takže celkově za 15 plus obratnost třeba. Tak tu máme za 15. 16. Ne, postřeh a přežití přírody. Takže 16, celkově od 16. Jo. Hele, začnete oba hledat podél hradeb. Trvá to trochu díl, než jste očekávali, asi chtěli. Nicméně nakonec se ti povede dostat se k místu, kde opravdu uvidíš provaz z hradby a dole pod tím jako vyšlapanou mítinku. Jasně. A tady máš tli, ještě si jako zkusím zapamatovat. Dokonce i najdeš jakoby směr, kterým se asi ta skupinka jako vydávala. Jo, se podívám a vidím tam tím směrem nějaký blesk. Vůbec něco, jako nic moc, no. ty stopy se velice rychle ztrácí. Jasný. Je tam někde nějaký velký klacek nebo něco takového? Jasně. Prostě, jasně, tak si tam prostě to bodnu jako tak, abych to viděl i jako z dálky, že to je tamhle. A prostě otočím se a běžím zpátky tady k Borgašovi a borcům. Dobrá, v tu chvíli, kdy dobíháš k vám, jestli se vracíš jakoby bezvýsledně, vracíš se s těma stopama a s tím, co teda jste chtěli. Chlapi, ale našel jsem to, je to tam, vede tam, je tam prava spuštěnej zaradeb a je tam velká vyšlapaná cesta, to musí být ono. Okay. Nešli jsme sem proto, abychom to teďka přestali. Sledujme. Okay. Borgaši, hele, jak seš na tom, brachu? Trochu jsem si odpočinul, samozřejmě, ale dobře mi není. Ale samozřejmě to zvládnu. Tak taky se necítím úplně v pořádku. Když na ně narazíme, co budeme... No já taky ne. Je to pravda. Ale 6 trpaslíků. Z jihu? Trpaslíci. To je dost divné. Tak jo, hele chlapi, tak si dáme něco na posilnění. Vrátit se zpátky do města. No, tak to by bylo. Jo, to vlastně. Pojďme.
třeba ještě dohodíme, nebo aspoň budeme vědět, kam jdou. Hele, tamhle, zabudl jsem tam takovej velký klacek. Uvidíme to za chvilku, za pár metrů. Tam to začíná. Povedeš nás teda. Samozřejmě. Tudy. V hlavě jako jsou ti trpaslíci, protože mi to nemá vůbec smysl. Taky ne. Co my, co víme, tak na jihu žádní trpaslíci už nežijou. A tahle ta myšlenka, zatímco ti jede hlavou a vy se dostanete k místu, který určil Ruprecht, tak velice rychle ti probudí další část zvědavosti, čistě protože ve chvíli jdete na tu mítinku, kde nejspíš se stoupil někdo, tak se takhle z hradeb nakloní někdo, kdo vypadá velice podobně jako Borgaš, takhle s opřenou kuší. Hej, co vy tam dole děláte? Konec scény. Hej, co vy tam dole děláte? Hele, a co kdyby jsme... Počkej. V méně Borgašově je ten, co... Něco. To je stříná, počkej, já jsem vymyslel. Moment. Si jde vyměnit kostku. On nás všechny zabije. Jo. Jo. Já na to nemůžu. Já za to nemůžu. Prostě hraje svoji postavu, tam, ale to musíme my dva vyřešit. Já nemám jak. Ne, moment, já ještě něco zkusím. Jako buď mi to v rukávě, ale třeba tady to pomůže. Jako dostal z nás do k***, tak teď něco dělej. Já ne, to ono. tak jsem to... Já jsem tě dostal do k***! No tak to ani ale. Takhle jsem to já neviděl teda, ale... Já taky ne. Asi jsme hráli něco jiného. Dobře, jak můžem? Teď teda už to je takové divočejší, ale... Díky moc za sledování, pokud se vám líbilo, co jste viděli, v popisku najdete odkaz na Facebook a na náš Patreon, kde nás můžete finančně podpořit. Nezapomeňte sdílet, lajkovat a odebírat náš kanál. Díky moc. To tam vůbec není vidět, ale nevadí.